Metro neboli podzemní dráha je kruh kolejové dráhy a na ní provozované městské hromadné dopravy. Většinou celá nebo velká část trasy je vedena podzemními tunely. Vozy metra se tak mohou pohybovat zcela nezávisle na ostatních druzích dopravy. Slovem metro se obvykle označuje nejen samotná dráha, její stavby a dopravní systém, ale i vlak užívaný k dopravě na ní. Naše pražské metro má 3 linky A, B a C o celkové délce přibližně 60 km. Stanice jsou buď řazené hluboko v podzemí, typické pro linku A, nebo hloubené. Hlavní přestupní stanice, kde se kříží 2 linky, jsou stanice Muzeum, kde se kříží linka A, C, Můstek A, B a Florence B, C. Ale nejdřív vám řeknu, jak vlastně metro funguje a proč je někdy výhodnější cestovat metrem než autem. No, je to zcela jednoduché. Metro je na elektriku. Jak můžete vidět, podél kolejí vede takový žlutý dlouhý box, ve kterém je elektřina a metro ji pomocí sběračů sbírá a pohání jej. Však metro samo o sobě zní docela elektricky, jen si poslechněte. V ranní a odpolední špičce jezdí metro každé 2 až 4 minuty a mimo špičku každých 5 až 10 minut. A proto je výhodnější někdy jezdit metrem než autem, protože v podzemí se logicky nemůžou tvořit zácpy a metro jezdí konstantně stejnou rychlostí na jedné koleji. A jen pro ty, kteří by nevěděli, špička je největší nával lidí v ten den. Tento princip je také jednoduchý. Metro se vybuduje pomocí takovýchhle strojů a nejdřív se samozřejmě musí vyvrtat díry a až potom se tam instaluje všechna technika, elektronika, koleje a tak dál. Metro není levná záležitost, ba naopak extrémně drahá, takže si ji nemůže dovolit kdokoliv. Například momentálně probíhá výstavba nové linky D a odhady se pohybují kolem 45 až 52 miliard korun, což není málo. Congratulations, sir! You have just given me my $1 million! Great. What do I win? Nothing! Do toho je už započítaný i geologický průzkum, což znamená, že vám prostě prohlídnou ten terén, jestli tam vůbec můžete to metro postavit. A to už samo o sobě stálo 1,5 miliardy korun. To taky není málo, ale ve srovnání s celkovou cenou to málo je. Jednou ze zajímavostí je, že nejstarší metro na světě se nachází v Londýně, které pochází z roku 1863. Nějak takhle vypadalo. Druhé nejstarší metro se nachází v Budapešti a je z roku 1896, tedy o skoro 40 let později. A vypadalo nějak takhle. A úplně na závěr nějak takhle vypadalo české metro po tom, co jsme vyhráli mistrovství světa v hokeji.